Takže čaute lidi, tady je Vany, Žvany, Joven. A dneska budeme hrát Real Steel. A promiňte, ještě se to bude šekat, to je kvůli tomu, že prostě natáčím. Jo, takže fakt promiňte, ještě se to bude šekat. Jo, a ještě vydám nový video, který bude v úterý. A neřeknu vám přesně, kdy bude. A řeknu vám pak. Takže už se to načetl a pojďme hrát. Teď já třeba znova, nebo? Nejdřív si vezmu tyhle trupe. Tyjo, to mám. Tady toho mám. Pojďme zpátky, půjdeme teda hrát. Tak. Doufám, že se to nebude šekat. Jestli si to na chvilku zasekne, to je kvůli té hře a ne kvůli tomu natáčení. Vypadni, já nic nevidím. Pojďme teda hrát. Jo, tady kdyby něco, jo, mám do tohohle cheaty. Ani se neptejte, jak dlouho to trvalo, než se to udělal. To fakt nechcete ani vědět. To fakt nechcete. Protože to trvalo fakt dlouho. Takže buďte rádi, že mi to vůbec šlo. Můžeš vypadnout, protože už tady pak spáš. Ježiš, já musím mít... Už toho štve. Já musím mít robotaž Underworld. Metro. No dobré, ale já ho musím ještě upgradenout.
Tam upgrade. Vydělej. Tak. A to všechno na max. Pojď. Pojď už. Teď to se to chvilku zasekne. Tak, to pravuje, pravuje, nejmu lepší věci. Teďka bude větší, ne? Tyvo. Kámo, ten jak vypadá. Brutál. Tak to jsem vlastně nikde neviděl. Tohle teďka bude docela velký zápas. Klidně tohle můžu natáčet, já nevím, co to není. Jo, až se prostě na to video dodíváte, tak mi řekněte, teda napište do komentářů, co bych měl udělat jako další video, do čeho bych se měl stáhnout cheaty, ale řeknu vám, že do Brawl Stars to určitě nepůjde. To určitě. Atak. Damage. To teďka ubere, tak. Ohoho. Or. A to vlastně nevíká, a teďka zvíká. Metro ho dojela, jak nevím co. Kao, ten je jak je dobrý. A ten ulepšení má divný, jak nevím co. Ale ještě ne. Já vám řeknu, o čem v úterý to video bude. No to bude o mým novým, teda, no novým ne, ale bude to o mým křečkovi. A to vám teďka o sekundu. Tak počkej. Když já už jsem toho dole zmlačil. Musím ještě jednou teda. Metro versus Metro, kdo vyhraje Metro? Tyjo, to je taky dobrý. Pesí ti zeptá kámoš. Kdo vyhraje Metro nebo Metro? Přece Metro. A jaký Metro? Tenhle Metro. A jaký Metro? Nevím, prostě tamten Metro. Ale jaký Metro? Jednička nebo dvojka? Žádná. Je taky dobrý. Frankenstein. Co říká Frankenstein tomu Metro? Protože chceme hrát, víte. No dám takovou šekanu. Tyjo, to byla šekana na první pečky. Co? Ty, počkej. Ty, ale tam ujíbáš. Já to bym Tyjej! Jak se mu damage? Tak jak dlouho to natáčíme? Jenom 10 minut. Já myslím, že už 20. Jenom. Já jdem. No, mohu. Když mi ta hra baví,
zkusím si stáhnout ještě mody, nebo cheaty, jak tomu chcete říkat. Zkusím ještě do jiný, do druhý hry, takovýhle. A zkusím to. Jak se tomu to říká? Nevím. Počkej. Robot dealer. Vážně, metro je nejlepší? Co? Twinties. Gridlock. No, že budeš znám. Mě zajímá, kolik dává Spectre. Se podívám. Spectre. Spectre, kde jsi? Jde na maximum Spectre. Pojďme hrát. No je co jiného. No. Já bych byl tady co jiného. Dám a pojďme. To bude metro. Klidně můžu, já nevím, mohl taky udělat streamy z Fortniteu. Že musím ještě dát to. To je blbý. Mohu pak zeptat Matěje, kdy uděláme ten kanál. Nevíte? Tak my možná s Matějem budeme mít společný kanál. Ale ještě nevíme, jak se budeme jmenovat. A možná tam budeme dělat reakce. Počkej, až se na to zapomněl, že já můžu dělat reakce. Je to reakce. Když to musí mít. Kolik je? No to je, no. To mohu udělat ještě naška. Takže až na tohle video lidi báte, řekněte nový. Hned po tomhle. Čej kričku. Ježiš. Já teďka budu... Teď co? Když máme ve čtvrtek volno, když jsou ty Velikonoce, tak já udělám speciál a ne žádný jedno videjko, ne. Přidejte nulu a máte 10 videí. A to budu dělat. Jako až to začnu to editovat. Kalo to čekej ani asi tak jedno video za týden nebo dva týdny. Možná je tři. Kalo to editování je těžký. Ale to ještě needitu. Ale musím si to naučit. Musím se to naučit. To editování. A jestli ne, tak nevím co, asi pořád budu dělat reakce, no a ty taky musím, tak, no ještě nevím, ale prostě dneska pustím nějaký video a budu na to reagovat,
Já bych vám dal kameru, ale já tu kameru, tu přední mám zničenou, takže... To je brutalita. Nechtěl bych být ten robot. Protože ten už dal čočku. 15 minut? To je ještě dobrý. Mě ty videa doča baví. A nebaví mě, když mi to nejde. Jako já jsem pořád zkusil natáčet ten Crazy Taxi. A mě to prostě nešlo. Mě to prostě nešlo, to byl ten problém, takže... Prostě jsem to video nevydal. To, a prostě jsem to odstranil, protože to nešlo. To ne. Ani náhodou. Hello, Jack? Nemůžu koupit. Jo. Tak. Jo, všichni stojíte se víc. Teďka tenhle je docela dobrý už. Na to použiju. To metr až není musím mít. Full charge. Easy. Jako víte co, mám milion money, golu. Milion máme. Bych mohl zkusit rap. Bylo nějaký hře nebo něco takového. A Fortnite ne, to by bylo moc cringe. Ani Roblox. Apex. Možná Apex. To je Frankenstein. A bum. Dobrej. Ale jelej. Proč mi to nešlo? Ty jsi taky těžkej. Tak. Pojď. Bum. A bum. Ta dodělávka je... Monstrum. Fakt, to je Frankenstein. Vytvořil jsme monstrum. Okay, pojďme. No. No, písničku tam nedáme. Ej, teďka jenom, že zpíváme. Okej.
Ne, proč, proč? Mohl bych mít lepšího, jako... Takhle není moc dobrý. Tak potřebuji víc. To je Ivo dvojka. Když tohle dám na max? Stěji na maxu? Já nevím. Já to nějak... Ne, já to nechci dělat znovu. Já to musím dělat s tím robotem. To je na nic. A můžeš se hýbat? Jako fakt už? No tady jsi. Ježiš, tohle zase bude. Ojej, tohle bude trošičku těžký metro, já ti pak říkám, že já tě zničím jak parmažán, kam já budu McQueen, že ti projdu před nosem, že mě ani nebudeš vidět. Metro, versus metro, kdo vyhraje? Metro. Tak jo. Frankenstein Monster of the Ring. Jo no, ta hra třeba, ta hlava je monstrum. No co? Ne, je to mama barva. Oj, už si věděl, že tam abilitku, víš? A to už se spal. Bum. A bum. A mrtvej. To bylo tak lehký, že on skoro nic nedělal. Ty jo. Taky easy win. Jo, vyhrali jsme. Haha, jo, metro jedej. Metro drží hlavu metra. To je taky dobrý, že se zabil. Metru, že byl metra svýho bratra. To je taky dobrý. You win. Nechci. Yeah. Okay. Ooh. Haha. 20s. Dobře. Jenom 20s. No. Yeah. Dobře. 20s. Ty jeli už. Dobře. Upgrade. Hej, robotku. Dám to upgrade. No, dělej. Upgrade complete. O, jak bude teďka vypadat? Mě to zajímá. Ohohoho, co to je? Kámo, ten jak vypadá. Kámo, ten jak libovej. Kámo. Kámo, ten může začít flexit. Tak, ten vypadá tak dobře.
A já si chci podívat, ne, kdyby padni. Já si chci podívat na další roboty. Ne. Vidíš nejde, čo? Gridlock. Čekaj, paint shop. Tam je paint shop. Kolej. What the? Čekaj, já ho můžu dát takhle do... No, no dobré. No, jak z toho teďka vypadnu? Ne. Adio. No dobrý, jak to se vypadne? Řekni mi to. Můžu se vypadnout? Jak chceš to vypadnout? No čo, já to tady ukončím a řekním čau čau.